Jaký je můj nejdrahší pet v indexu? Na to se dneska společně podíváme. Ještě předtím, než začneme, tak bych vám strašně moc chtěl poděkovat za 10 000 odběratelů. Je to úplně šílená hranice, no a když si vzpomenu, že minulý rok jsem neměl ani 1000 odběratelů, tak je to fakt šílené. Takže děkuju všem za odběr, za lajky, za komentáře, prostě za všechno, fakt děkuju, jste skvělí. No a samozřejmě tady ta hranice se musí pořádně oslavit, takže v neděli bude stream, kde bude obrovská giveaway. Rozdáme si tam nějaké dobré huge pety, takže se nezapomeňte v neděli stavit. No a ještě na mém Discordu právě probíhá soutěž o Robuxy. Pořádají můj moderátor Hooker, takže se určitě připojte na Discord, no a zapojte se právě do téhle giveaway, ať alespoň má radost, že se zapojilo hodně lidí. A samozřejmě si můžete udělat radost sami, pokud vyhrajete. Každopádně dneska se ale pobavíme o tom, jaký pet v mém indexu je vlastně nejdrahší, no a zároveň i nejvzácnější. Řekl bych, že v indexu už mám docela dost huge petů, pořád nemám plný index, tyjo, měl jsem ho plný, dokud Preston nezačal přidávat plno huge petů, ale teďka mám zhruba asi polovičku indexu plných, takže ještě mi chybí polovička huge petů, abych ho měl úplně plný. Samozřejmě nepočítám nějaké basic, rare a epic pety. Samozřejmě nepočítám takové ty horší pety, jako jsou například basic nebo rare, ty ani nezbírám, protože upřímně se mi to ani nevyplatí. Jediná věc, proč bych to měl udělat, je, abych si doplnil index, což je docela zajímavé, protože někdy bych to mohl zkusit a natočit do videa, abych vlastně měl celý index zaplněný. Ale každopádně, jak říkám, spíš se zaměřuju na ty huge pety. Včera se mi totiž povedla úplně skvělá věc, no a to získá fakt super huge peta do indexu. Rovnou vám ho tady můžu ukázat a to je tady tenhle huge chest mimic. V indexu jsou jenom normální huge peti, takže to znamená, že tady nevíte, jestli byl golden nebo rainbow. Nejlepší na tom je, že mě se povedlo získat právě tu rainbow variantu. Teďka vám tady ukážu nějaké screeny nebo spíš video, kde jsem tohle peta měl vlastně v inventáři a jsem fakt jako extrémně nadšený. Samozřejmě jsem se ho nekoupil, ale půjčujeme ho Forgotten Annie tady v Robloxu. No a tím jí strašně samozřejmě děkuju, protože tady tenhle pet je extrémně vzácný. No a hlavně, kdybyste si ho chtěli koupit za reálné peníze, tak si docela připlatíte. Protože reálně tady tenhle pet vás bude stát tisíce a tisíce korun. Když se totiž podíváme tady na stránku Cosmic Values, tak můžete vidět, že tady tenhle Rainbow Huge Chess Mimic stojí 100 trilionů gemů. To je fakt úplně neuvěřitelná částka, je to fakt jeden z nejdrahších petů v pet simulatoru. Normální chest mimic totiž není tak zásný, protože chest mimiku je 3 500. Nevím, jestli se dá ještě nějak získat, každopádně dal se získat v Season 1 DLC giftu. No a vzácnější nebo drahší může už snad být jenom huge Pegasus. Protože jak můžete vidět, tak ten pet pochází z NFTčka a to vám asi vysvětlovat nebudu, to je docela složité. No a ani tu není cena, za kolik vlastně se tady tenhle pet prodává, nebo jakou má hodnotu, protože samozřejmě jich je tak strašně málo, no a jsou extrémně hodnotní. Další huge pet, za kterou jsem fakt extrémně rád, je tahle huge Easter cat. To už jsem říkal ve více videích, no a to je proto, protože jich je jenom 36 na světě. Už dávno se mi podařilo získat do indexu díky vlastně jednou fanouška, no a hodnota tady tahle huge Easter cat je 9,5 trilion, takže taky docela dost, ale pořádná huge rainbow chest mimika to nemá. Každopádně ještě jeden pet, který je extrémně zácný a možná se mi ho podali získat do indexu, je tady tahle Titanic Bound Monkey. Titanic Bound Monkey je právě teďka ještě v prodeji, vlastně můžete ji získat z drahého Presnova vajíčka, ale ta šance je fakt extrémně malá, takže tady tenhle pet je taky extrémně vzácný. No a tenhle pet teďka má hodnotu 110 trilionů, takže je to fakt úplně šílená cena. Je to ještě dokonce víc než ten chest mimic, takže pokud se mi tady tohle peta podaří získat do indexu, tak budu fakt extrémně šťastný. Zatím znám jen jednoho člověka, co tady tohle peta má, takže jak říkám, pokud se mi ho podaří získat do indexu, tak to bude fakt super. Každopádně tohle byly asi všichni peti, za které jsem fakt extrémně rád, že je mám v indexu. Samozřejmě jsem rád za úplně všechny huge pety, ale tady tihle, co jsem dneska ukázal, jsou úplně nejvzácnější. Ještě jsem mohl zmínit huge cat, ale to je podle mě taková věc, že jí má docela dost lidí, protože jich je 2800, no a já jsem vlastně měl úplně tu obyčejnou variantu, takže se není podle mě za nějak za co chlubit, ale samozřejmě
samozřejmě je to taky hodně vzácný pet. No ale tohle bylo teda pro dnešní video všechno. Pokud se vám líbilo, tak můžete dát like, odběr a napsat do komentářů, jakého nejzácnějšího peta máte v indexu vy. No a já se s váma rozloučím, mějte se krásně, užijte si zbytek dne a čau.